Vážený pane prezidente, vážený pane předsedo vlády, paní generálko, páni generálové, dámy a pánové. I já vám chci v první řadě poděkovat za práci během koronavirové krize. Pomoc armády byla a je důležitá ve všem, co pro naše občany děláte. Každý den čteme v médiích zprávy o obětavosti a ochotě našich ozbrojených sil. Vaše nasazení je opravdu obdivuhodné. Krize ale ještě nekončí. Také nevíme, jestli se nebude opakovat, nebo jestli nepřijdou jiné. Musíme proto v tom, co děláme, pokračovat a také být připraveni na budoucnost. Pomoc při domácích krizových situacích je důležitou součástí vaší práce. Rád bych ale zdůraznil, že hlavní místo ozbrojených sil je v zajišťování obrany státu. Ani při pandemii nesmíme zapomenout, že armádu máme především pro obranu před vnějším napadením naší země, našich spojenců, našich hodnot. Schopnost ozbrojených sil plnit toto základní poslání byla vážně narušena škrty, které přišly s finanční krizí v roce 2008-2009. Viděli jsme, jaké to mělo důsledky a víme, že taková chyba se nesmí opakovat, protože i přes maximální snahu se z ní dodnes pamatováváme. Díky úsilí vlády a věřím, že i pochopení parlamentu bude v příštím roce obranný rozpočet dvojnásobný oproti roku 2014. Zvlášť důležité je to, že se nám tento rozpočet daří úspěšně přeměňovat ve skutečné schopnosti. Letos jsme uzavřeli smlouvy za více než 11 miliard korun. Pořizujeme například ruční zbraně, pasivní sledovací systémy, systém řízení palby dělostřelectva, balistické vesty. Letos ještě plánujeme uzavřít smlouvy na modernizaci vrtulníku Mi-171, a na nákup 1200 terénních automobilů. 40 let staré UAZy tak konečně budou moci odejít do dávno zasloužilého důchodu. Další velmi významné zakázky máme ve finální fázi a jejich podpis očekávám v první polovině příštího roku. Jde o 3 strategické projekty za 68 miliard korun. Některé zmíním, 52 děl ráže NATO, 4 baterie protiletadlového kompletu Šorat, pásová bojová vozidla a další. Tyto projekty zásadně změní schopnosti armády a zajišťování obrany schopnosti naší země a rovněž zvýší důvěryhodnost v Alianci. U všech zmíněných zakázek zajistíme významný podíl zapojení českého obranného průmyslu, který jsme vždy za mého působení podporovali a podporovat budeme i v budoucnosti. Tak jak zmínil pan premiér, za této vlády od roku 2018 jsme uzavřeli 30 tisíc smluv za 100 miliard korun, z toho 97% smluv v hodnotě 70 miliard korun bylo uzavřeno s českými podniky. Investice do obrany se tak pozitivně odrážejí v růstu HDP, výběru daní a zaměstnanosti. Dále bych chtěl říct, že probíhají konflikty například v uplynulých týdnech v Náhorním Karabachu. Ukázali důležitost moderních technologií a význam dronů v ozbrojeném střetu. Zde také nesmíme zůstat pozadu. Proto se stále více věnujeme problematice kybernetice a bezpilotním prostředkům. V plnění aliančních závazků nesmíme polevit. Bojeschopná armáda je v našem národním zájmu. Téma sdílení břemene, navyšování bojových schopností a obranných rozpočtů bude jedním z hlavních bodů summitu NATO v příštím roce. Velmi si cením vašeho nasazení v zahraničních operacích. Boj proti terorismu a účast na opatřeních kolektivní obrany je ukázkou toho, že jsme schopni aktivně přispět k bezpečnosti naší i našich spojenců. Úspěšné velení silám výcvikové mise EU v Mali je vizitkou celé armády. Koronavirová krize ukázala, jak je taková důvěryhodnost důležitá.
Zatím šlo jenom o zdravotníky a zdravotnické vybavení. Jenom říkám samozřejmě v uvozovkách, protože jde o pomoc velmi důležitou. Jednou ale může jít o holé přežití a tam nám nepomůže nic jiného, než disponovat připravenými, vycvičenými a motivovanými ozbrojenými silami. Věřím, že tento pohled bude převládat i v budoucnosti, zejména při debatách o výši obranného rozpočtu. Zabezpečení naší obrany stojí vedle práce ministerstva, generálního štábu a armády do značné míry právě na zdrojovém zabezpečení. Za vaši práci bych vám na závěr chtěl ještě jednou poděkovat. I v příštím roce nás čeká, kromě běžných úkolů, čekají další nové a náročné cíle. Mám ale důvěru v to, že své úkoly splníte tak dobře, jak je plníte doposud. Děkuji vám za pozornost.